Takže hoj, já vás vítám u mého prvního videa ze hry Farming Simulator 2015. Ano, konečně jsem si ho koupil. Jo. Docela jsem se tomu bránil, ale jako musím říct, že on to zase tak špatný není. No, to jsme takhle fobili. On to zase tak špatná hra není, já jsem se toho docela bránil. Až teď jsem měl teda, já musím zase tady to nastartujem všechno. Tak. Jo, to je hustý. To je dobrý. Doufám, že to moc neřve, myslím, že to moc řve teda, no ale jak uvidíme, to stlumím, uvidíme jak to bude vypadat při tom, při renderování a tak. Když tak se omlouvám, já budu radši teď mluvit trošku nahlas, aby to bylo nějak, jo dobrý, dělá to. Je za play drtič. Tak, já si vypnu, teda vypnu, zasunu tu rouru, dělám si tady ouvratě. To nebude žádný dlouhý video, to bude informační, že jsem to konečně koupil a že konečně z toho budou aj videa nějaký. Budu dělat spíš takový ty tematický, jak jsem dělával z 13, třeba orba, žně, kultivace setí a tak dále, tak dále. Jak je budu dělat. A co hodně budu, nebo tak co budu většinou teda ze serveru od z Farmers. Protože tam máme dobrou mapu teď. Je tam teda, máme tam banty, počkej, ono to nevysypalo celý. Ono už je plný vlastně asi. Je tam, máme tam Bantikov a tak, takhle. To zdechnu a sednu do tohohle. Máme tam teda Bantikov. A je tam jako docela dost lidí, takže s nima se můžu domluvit třeba, že bych si něco natočil vždycky. Ale jako může být i nějaký takovýhle normální let's play, takovýhle, jo. Prostě nějaký normální let's play, kdybyste chtěli. Tak, no, tak nám není moc vidět z toho. Mám tady Pumu teda, nějaká, nevím co to je, 160. 230 dokonce. Jo. Je to teda, mám tady už nějaký mody od kluků z Farmers. Třeba ten kombajn, to je nějaký New Holland, tyjo, teď nevím přesně to označení jeho. Tak, jenom se podívat, jsem to teda ještě neviděl, jak to sypá. Jo, tak jako. Je to dobrý. Jak krásně chrochtá, že? Ten, ta Puma. Tak, jo, vidíte, když mám, dám pohled třeba takhle zpředu, zase zpátky, tak on se to savne. Ve 13 to bylo tak, že když jste si ho dali třeba na bok, přepli jste se, tak ten vnitř jste měli rovně. A pak když jste se přepli zpátky, tak on byl zase takhle za traktorem vždycky. To se mi hodně líbí, takže to no. Tak. Jo, mám tady danou no collision cup. Tak to je, právě bych zničil CVX. Mám tady danou no collision kamera, takže se můžeme zazumovat kamkoliv a nebude nám vadit třeba tady stroj, jo. Že i přes to zoomovat, nebo takhle přes barák, jo, no collision kamera. Měl bych tady mít daný i ten, jak se to jmenuje. Ta věc, autocombine, takže s tím se taky bude dobře to hrát. Tak, já zase musím, lol, vidíte to. Tu furt tady to, prská to, teda prská. Furt ta sláma, jak se drtí, tak. Je to tam nějaký. Tam je nějaký rigol nebo co tam je, že to je tak nakřivo. No, každopádně má to pěknou grafiku, mám ji danou na médium, protože nevím, jak to by se zvládalo s natáčením, takže jsem si dal radši médium. Vidíte, běží mi to na 40 fps, což jako je docela přijatelný. A ono jak kdy, někdy mi to běží na 60, no takhle, když vypnu nahrávání, tak mám 60, jo, ten frap strašně žere. Podle toho, jak se kam kouknu, no, když se koukám třeba, nevím, na farmu, 40, no, to běží docela dobře. A tam mám nějak míň. Ale fakt, když vypnu nahrávání, tak mám 60 všude. Jo, možná kdybych si dal ještě lau úplně a všechno povypínal, by to možná na těch 60 běželo, to by zase ta hra nejpral. Ale tak na těch 40 to zase tak jako špatně nevypadá, jako přijde dobrý.
že já to schovám, aby mě to nesralo. Tak jo, Gčko, to je furt to přepínání těch strojů, já to nejsem moc zvyklý, ze 13 tam šlo dělat všechno všude. Tak jo, to se přepnout, Bčko, trojku. Tady se dává tempo, tady jenom jeden tempomat, jo. Tady je dobrý zase, že mám tempomat naplno. Ty, kdo to hrajete, tak to znáte. Mám tempomat naplno, ale ta pracovní rychlost se udává sama, takže tady klidně můžu držet dvojitý Bčko, jo, a jdu furt stejně. Tak, a možná se někteří, já si to dám ještě jednou, abych se mi to pak líp sklízel, tady si budu hrát jen tak singla. Možná se někteří ptáte, proč nehraju na gamepadu. Na gamepadu nehraju, protože se mi to nedaří nějak furt nastavit a vytáhnout si nastavení ze 13. Ze 13. a dát si ho sem, to asi nejde nějak, takže na to se asi vykašlu a budu hrát takhle na myši tady 15, takže na myši na klávesnici, takže doufám, že vám to nějak nebude vadit. Tato je fakt bombastický takhle pohled na to. Jsem čekal tady jako, že to bude takový jiný. No, nebo jakože čekal jsem to horší tu hru. Jako moje obavy se nepotvrdily. Čekal jsem, že to bude totálně nějaké jako to, ale zatím mám z toho ze všeho dobrý pocit, no. Mám teprve dva dny, včera vlastně jsem si to koupil. A tak jako už se jako docela v tom začínám orientovat, hele, já schválně zkouším, jo, je tady. Paráda, takže si ho nastavíme, aby jezdil dokola. To 15, jo, jsi normální, nejdeš nějak moc rychle. Když to vypnu, stoj. A dám Bčko a trojku, tak kolik? Vlastně mám přepnuto, tak teď Bčko 3. Kolik s tím jedeš? 10, že? No. To je taková normální rychlost těch 10, ale když zapnu tebe, tak on to rozvalí na 15, jako co to je. Dá se tady nějak nastavit. Pětko, počkej, co se zobrazuje? Tak já tě vypnu. To ne, to je šířka. Turn mod, to já no nevím. A unloading. Jo, že no, tak asi se nedá nastavit, jak rychle jede. Počkej, on si zapíná tempomat. Jo, zapíná si tempomat, takže když si dám tempomat na těch 10, stáhnem. Tak on by, jo, easy, jede. No, počkej, jak já si to. Jo, to už se zase nedá přidělat, takže já ho zase vypnu. A dám tam 15, dejme tomu. Ale počkej, vrať se, klid, jo, zase. Tak, takhle. A jdem. Počkej, to dělá. Dobrý, jsem se, že začíná. Jo, hele, 10, cajk, takže 15, to si budu pro příště pamatovat. Možná to bude u každého kombajnu jinak, ale tady to je to tak, takhle. Tak, já vemu pumu teda. Asi bych možná mohl vzít tady kategorie sklápěče a tady koupit něco. My tady máme, to je, co to, jaký to koupíme, červený, takový tmavší. Tak jo, kaš. Já dojedu tohle vysypám, tam už tak počká chvíli. Tak. Nemám podval hozený takhle. Tak, já se tady musím otočit nějak. Tady vjedu do té řepy. Trošku, no, sami prominete. Tak. Tady vysypat tohle a prodám ten to HVčko, co to je. Tak jo. No, jako dobrý je to, no, ta hra. Zatím je to jako milé překvapilo, jsem říkal, že to bude jako horší, ale co už. No, jako možná někdy udělám let's play sérii, ale tady se starýma storyma už asi hrát nebudu. Jako jo, mám tady nějaký zetory, ale nevím, je prostě k těm 15, jo, jednou z toho vyklápilo doleva, ty zase doprava. Mě k těm 15 více dějí ty nový stroje, no, takhle ty Pumy, Casey, já jen tam New Hollandy traktory.
a tak. Nebo já ho prodát nebudu, může se hodit. Já to nechám tady takhle zaparkovaný. Tak. Zajdem si pro to, co jsme si koupili. Tady to je. Tady to, co to je? To je nějaký velký. Není to za náklad, to je za nákladňák, aha. OK. To jsem nějak nevyřešil. Shigeraž, to prodáme hned tady. Prodat, OK. Ako mi tam, tady ty sklápeči, co jsou tady, ty jsou takový velký, takže já si vemu asi základní a vemu si tady flígla nejspíš. Nebo co si, krampe, to bude moc velký na to. Nebo tohle. A já vemu si flígla. Tak. Jo jo, ten je dost velký, nebo jako to. Ten je dost velký, ale dost malej. Nebo ne, jakože je to dost, je to k tomu akorát bych řekl. Že jo, no jasný, k typu mě to sedne. Tak, ten bude už asi plnej, co? No jasně, ten je plnej. Takže tam zároveň, jo, ten barák, ten tady nestával, tyjo, tady jsem zvyklý na něj. Tak, tady je taky nájezd nějaký, ten bude někde tam nahoře, takže já to vemu tady. Dokola. No. A asi to brzo ukončím, já jsem chtěl jenom prostě, jo, tamhle helmo, to ukazuje, tady vidíte na té mapě, jak vidíte ten volant přede mnou, jakoby před tou, tu zelený, jak blikám na té osmičce. Jo, ještě jsem řekl, je to teda Czech Map by Cofi, tak tam ten dvojka teda, takže tak tam ten volant, jak ukazuje, to je dobrý, tyjo, to je dobrý. Tak jo, mám velkou byli. Uvidím, no, jak bude, jak, oni driftujou strašně tady ty stroje. Tyjo, teď se docela namáhá. Tak, kaš. Tak, to tady jako zdechnu, pak zase rozjet, to bude problém. Tak se ukaž, no. Jako jo, vypadají pěkně ty kombajny. Měl by být i washable, takže by se měli zasrávat pomalinku. Ale nějak to nepadá, asi když se s tím jezdí dlouho, tak se pak zaserou. Nevím, uvidím. Jo, vlastně tady mají všechny ty valníky, to dynamický nasypání, čili se dá vlastně, tady je nízka, jo. Well. Hm. Já chci vylíst nahoru. Tak. Jo, takhle. Mají to dynamický nasypání, co se mi hodně líbí. Vím, že to bylo i ve 13. akci Fortuně, nebo i v nějakým Fleaglovi, myslím. A to bylo jako fakt bomba, no, tohle je pěkné. No nic, já to asi už ukončím. Pokud se vám video líbilo, můžete ho ohrnout lajkem, pokud ještě máte, nechte odběr. Napište mi, jestli byste chtěli z tohohle série. Znám asi vaši odpověď, že to bude ano. Protože hodně jste si... Co to je mount on off? Čím si to dělá? Mount aircam? Jo, blatníky! No, jsou blatníky, jsou... To jo. Hm, asi tam asi nechám, no oni tam asi byli. Byli tam? Cčko, jo, byli tam, to si pamatuju. Ale dveře by se tady měly dát zase erkem, jo, jo, jo. Signál, co? Jo, X, co, jaký signál? Jo, tohle. Hm, to je vymakaný. Či odeř to. Odeř to, ukáž, jak to vypadá zezadu. A jo, pěkný, pěkný. Tady ještě oblezu ten traktor, co všechno se... Kurci, to závažně jak sekl. Mount, tyhle dveře nejdou. Tam je ten panel vlastně. Taková, tyjo, že se prostě dá nalízat jenom touhle jednou stranou, že tady máte panel. Vždycky lízáte jenom vlevo. No, ten. Takže mi napište do komentářů, jestli byste chtěli na sérii z toho, což vy určitě budete chtít, že jste mi o to psali. Já jsem říkal, že ještě nevlastně jsem vám vypisoval, a že možná časem, tak právě ten čas přišel. A... To je všechno. Nic víc, už
už nechci. Jo, už tak do popisku bych vám mohl dát Já to určitě asi zapomenu, ale když na to zapomenu, tak mi to připomeňte v komentářích, vám dám odkaz na Farmers a můžete si za náma přijít zahrát 15. Takže to bude asi tak všechno. A ještě mám v plánu, to řeknu hned, že to bude taková informačka. Chtěl bych uspořádat teď někdy o těch prázdninách livestream. Tady právě z 15. Počítal jsem to ještě za už nad tím přemýšlím dlouhou dobu. A to jsem chtěl udělat ze 13. ale když už mám 15. tak z tohohle, že jo. A bylo by to právě z Farmers, takže... Takže pokud chcete, pokud byste potom, jestli bych to teda jako uspořádal, napište mi, jestli jo nebo ne. A co dělá kombajn? Co blbneš? Já pustím. Tak mi právě na to a uspořádali bychom to, mohli byste si ke mně přijít. Máme, myslím, že to je pro 15 členů nebo já nevím, kolik je toto. Takže bych tam byl já a bych poprosil lidi, co tam hrajou, že jestli by se, já nevím, jak by to bylo na hoďku, tento, na dlouho by to bylo, jestli by se odpojili, abychom měli prostor, no prostě podle toho, kolik by přišlo lidí, že jo. No, abych to dál už neprodlužoval, to bude asi zatím všechno, takže jo, tak zatím, čus.